tuto vedúcko má nejaké požiadavky, dneska nejaké brokovnice, alebo nesmrtiace zbranie. Uvidíme. Ke komu se mám hlásit? Kdo mě vyplácí? Môžeme si dať brokovnice teraz. No dobre. Nějaký konkrétní brokovnice? M4 alebo 590. Ale hociaku môžeš. Tak. Na M4 si dáš... Jo, tohle. Hoši. Nezabudnúť headshoty, lebo nemáme respawny. Takže neumierať. Natiahnuť si ju, lebo nie je natiahnutá. Si trošku připadám, ty vole, jak bylo v tom, vole, muži v černém, vole, ty červy, takový, máme to ostrý, baby. To kurva, ne. Doufám, že mi pôjde internet. Skalibruju úrokovnici a můžeme vyrazit. Áno. Kurva, nějak mi to tady se dává na opačnou stranu do prdele. To by mohlo být dobrý. Ty vole, přilepit to tou izolačkou. Tak, to jsem před... Hoši, to jsem před chvílí udělal, takže ale ticho, jo. Celý gunstock mám z izolety. Ale kurva pořádné, difuzně otevřené pásky na střechy a to vydrží. Perfektně, se mi lepí od toho ruce, ale kurva. Konečně mi to nepadá zvuk, tož. Ne, neblázni. Ne. Ty to znělo, kdybys to právě použil na airsoftku. Ten gumový nůž tam vepředu. Jo tak. Přilepený. Bolo tak na brokovnicu, to je ono. Dobre, ideme? No však dopravy ideální. Kdo to? Ty, počkej, tak jak to bude? Klasická formace 6 lidí, takže velitel třetí, breach druhý, pointman první? No, ty vieš toho viacej, no. Dobré, tak za... Tak by som ti ukázal, ale nejde mi prsty ohľadať. Jo, no. Ja som tak ešte nehral, čiže môžeš nás ty dačo vysvetliť a my budeme za tebou toto. Mám pocit, že tu má niekto vojenský výcvik. Další misi. Dobre. Dobrý, pohlídám to tady. Zatiaľ nikto. Berete pravú. Berem poza auto, kontrolujem okno. Ty kokso. Je dole. Tak a gunstock s brokovnicí, vole, okamžitě dávám do prdele. Tankuje potom zložka a je to tam čisté. Děkuju a gunstock už... Právě jsem skončil gunstockem. Nechcem nič hovoriť, ale tu sa streľa. Dobre, ale kryjte sa. Hajbeli. Pojď, ti to tady otevřu. Venku, jde. Otvárám. Otváraj. Čisto. Se můžou nic, budou lídat zevnitř třeba. Vchodový dveře. No. Môžete? Já rozpukni to. Nič, čisto. Dobre, my sme krytí. OK, my půjdeme přes obchod a vy můžete přes kancu. Idem za ním. Je tam jeden. Zrovna přišel. Je tam hostič, jo, napravo, ta velmi je čistá. Prvý hostič. Krima, zapnem ju. Jo, ber to. Zaver toho hostiča. Zober ho. Jo, dobrý. Beru. Dobre. Bacha friendly. Je hotová. Friendly.
Friendly. Ty vole. Strelíš. Jaké Bentley, kurva, u nás Broky, ty. znám akorát Octavius, vole, nebyly by nic, já jsem se tady zeštípil z Bentley. Taká na venkovné dvere. Hoši, opatrně na Jo, sebe. doleva? Buďte na sebe milí. Kancel je čistý, tam som to vystrelal. Treba pozrieť hajzle. Ale je tam zložka. Hajzle, zkontroluj hajzle, Áno. jestli tam někdo nenastral. Očividně se nikdo neposral. Dobré. Čisto. No, kancel. Nestíháme. Je takým? Dobre, strecha čistá, ako vidím. Jo, prdí do hlíny, hajzl. Ešte civilisti nám chýbajú nejakí. Civilisti nás si tady spoutat, hajzli. Dole za autom není nikto. Robí tu vzruchy. Jeden, druhý, tretí, Nazdar, holka. čtvrtý. Někdo byl? Jeden tady ještě je, tady v obchodě na pravé straně, jdu ho to zabezpečit. Negr, možná Mexikánec. Ty vole, taky dobrý. Já si myslím, že to bude negr Mexikánec, protože je černý a je pomalej. Ty vole. Ale já nejsem žádný rasista, jo, jako mě nikdo nevadí. Jako slovo negr mě od malička říkají bílý negr tady, takže to mám tak v přezdívce. Pokiaľ majú benzín do piče, ale... Aha, Kurva. dobré koníčku. Krásna Pojď blíž. kočička.